Tohle je snad nejvíc, kdy jsem utratil za mangu a také je to můj nejdražší manga haul. Zdravím lidi, já jsem Jake Cobra, vítám vás u dalšího videa. V tomhle manga haulu jsem nazbíral 14 volumek a mám jednu kompletní sérii. Ano, to byla ta nejdražší. Ještě než tohle video pořádně začne, nezapomeň hodit like, odběr, napiš komentář, napiš mi, co děláš. Jo. A nezapomeň hodit zvonek, ať víš, že vyšlo nový video. Nebezpečně se blížíme k 1000 obyvatelů, co jsem teď naposled koukal, tak mám tak 960. Myslím si, že tou dobou, co vyjde tohle video, tak už tu 1000 budu mít a stále nemám ten cosplay, jenom abyste věděli. Takže jako první mám tady ateliér špičatých klobouků. Mám volume 5, to je poslední, co vyšlo. Stále jsem to nepřečet, už bych to mohl začít číst. Mně se prostě strašně líbí ty obálky a že vás hned na první pohled zaujmou. Tenhle díl jsem si koupil sám, takže jsem ho k ničemu nedostal, k žádným svátkům, k žádným narozeninám. Nemám narozeniny nebo svátek každý měsíc, což je škoda. Jako další mám tady Tokijský ghoul Re volume 10. Čeho jsem si hned všiml je, že to volumko je o něco tlustější než ostatní, je prostě takový tučnější víc. Strašně se mi líbí, jaký Sui Ishida zvolil tady na to volumko barvy, jaký žlutý, černý a červený pruh. Strašně skvěle to zapadá do sebe a tohle je zatím moje nejoblíbenější volumko, teda nejoblíbenější obálka. Tokijský ghoul netřeba představovat, první série Tokijského ghoula naprosto fantastický a réčko mě ještě čeká. Čekám, až to dovíde a přečtu si to všechno najednou. Jako další tady máme Masho Magic and Muscles, tohle je nový přírůstek do mojí manga kolekce. A je to o klučinovi, který žije ve světě kouzel a neumí čarovat. A když neumíš v tomhle světě čarovat, musíš zemřít. A ten klučina se to snaží změnit. Od malička neumí čarovat, tak je vychováván na tom, že musí být silnější a silnější. Takže každý den cvičí, pije proteiny a cvičí. Jo. Dobrá věta? Pak jde na školu čar a kouzel, ano, čar a kouzel, taková reference na Harryho Pottera, kterých je v téhle sérii až dost, například Mandragora. Jak se pozná v tomhle světě, že umíte kouzlit? Máte na obličeji takovou jizvu, buď máte jednu, dvě, anebo tři. Mashle nemá ale žádnou. A jak se dostat na školu čar a kouzel, když neumíte kouzlit a snadno vás odhalí? Jednoduše, vezmete liháč a nakreslíte si tu čáru sami. Strašně vtipná série. Je to shonen, je to neskutečně vtipný. Několikrát jsem se u tohohle zasmál, až jsem se pomalu popadal za břicho. A momentálně jsem u 69. nebo 70. kapitoly a musím říct, že je to čím dál lepší. Tahle manga obsahuje mýmy forever. Skoro v každé kapitole máte prostě panel a poznáte, že to je mým. Je to strašně vtipný a normálně se ty mýmy dají používat na jakoukoliv situaci. Venku je už asi i druhý volumko, to mám ale v předobjednávce, znáte to, jak je to s předobjednávkama. Tuhle sérii budu sbírat i nadále, budu ji sbírat jenom z toho důvodu, abych měl fyzický kopie, protože mangu čtu online a neskutečně mě baví. Jako další mám tady 20th Century Boys, volume 15. 20th Century Boys zmiňuji skoro v každém manga holu a právoplatně, protože to je skvělá série a chci ji dozbírat. Nevím, kolik je venku volumek, ale určitě chci mít kompletní. Volume 15, nevím, co se tam děje, že jsem to nečetl a myslím si, že jsem nečetl ani volume 14. Takže to napravím a přečtu co nejdříve. No a teď je tady minuta, hodina, sekunda pravdy. Teď vám ukážu tu sérii, kterou jsem nazbíral. Jednu z nejdražších mang, kterou jsem kdy koupil a už to asi nikdy neudělám, nebo nevím. Mám všech 10 dílů mangy Helsing. Ano, slyšíte správně. Manga Helsing v singlech. Takže tahle manga mě vyšla na 4000 korun. Jedna z nejdražších investic do mangy, co jsem kdy udělal. A myslím si, že se mi to i vyplatí, protože co jsem tak viděl, tak tahle manga se na eBay prodala za 7000, 6000 a 5000. Myslím si, že na tomhle určitě do budoucna někdy viděla. Momentálně mangu nechci prodat, chci si ji v klidu přečíst a možná za nějakých těch pár let ji prodám, abych z toho měl nějaký kačky. Ukážu vám teda jedno volumko, strašně skvělá série. Obzvláště bavil Helsing Ultimate, což je takový remake, nebo remake, prostě je to takový vylepšený anime, původní anime série. Co jsem to teď řekl? No to je jedno.
Snad jste mě pochopili. Nemůžu se dočkat, až se do toho pustím. Strašně, strašně skvělá série. Hellsing je od autora Kota Hirano a Kota Hirano má štěstí na to, že jeho série jsou rare a out of print. Další série, která je strašně těžko k sehnání, je Drifters. Nebo teda konkrétně Drifters volume 1, 2 a 3. A nebo to je možná tím, že to vychází od Dark Horse. Ještě jednou díky, že mě podporujete, díky, že vás baví sledování mě a toho, jak kecám o manze, anime. Nezapomeňte mě sledovat na sociálních sítích, nově mám Discord a Reddit. Všechny důležitý odkazy najdete dole pod videem. Nezapomeňte hodit like, odběr, komentář a zvonek, ať vám neunikne nový video. Já jsem Jacober a u dalšího videa zase někdy. Čágo.